našimi hosty uloveno 1577 kusů bažanky švěře a 1 kus orebice rudé. Žádám vás o zhodnocení z dnešního mysliveckého dne loveckého a jeho ukončení. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, máme za sebou první hon nové lovecké sezóny a já myslím, že skončil perfektně, zakončený tímto nádherným výřadem. Já bych v prvé řadě chtěl poděkovat našim lovcům za bezpečnou a velice přesnou střelbu. Dále mi, páni lovci, dovolte, abych poděkoval všem našim honcům a psovodům za jejich práci v leči, samozřejmě nabíječům, šoférům, trubačkám, Pavarotimu, obsluze a kuchařkám, kteří se o nás během celého dne starali a ještě starat budou. Personálu Bažantnice Albertovec za přípravu a organizaci celého loveckého dne. Ještě všem, kteří se podíleli na dnešním velice úspěšném loveckém dni. Já věřím,